Nebudu, kostele ty si myslí, neutínáš, víš, co provedla srdcová královna, a si na to nemám odvahu. Nejsi taková,
pěkná a určitě velmi chytrá. A myslela jsem, že byste mi mohla najít pomoc najít cestu domů. Jsem nejchytřejší a nejkrásnější a ty jsi ošklivá. Jsi ošklivá! Můžeš tady zůstat, poradím ti. Přáním ostatních se řídit nemůžeš. Musíš se rozhodnout jen ty sama.